Dnes 2. 6. 2013 ve 13.00 byl vyhlášen třetí stupeň povodňové aktivity na řece Labi v Ústí nad Labem. Stav vody byl 600 cm. Předpoklad na zítra ráno je 810 cm. Hladina vody stoupla. Kulminace se předpokládá na výši 50 cm. Postupujte podle svého povodňového plánu. Důrazně žádáme obyvatele záplavového území, aby odstranili z těchto míst svá osobní vozidla. Pro občany je zprovozněna krizová linka číslo 475 271